Dobré odpoledne, dobré ráno, dobrý večer. Je tady vaše televize internetová, ano, Halo TV. Na YouTube jsme také a je tady s vámi také Karel Růžička. A Milan Rokytka. A pojďme rovnou na to, protože den byl nabitý událostmi, den byl hektický. Takže co si přečtete v Halo novinách v sobotu nebo v neděli 2. nebo 3. dubna 2011, mějte pro stručně letmo. Je třeba říci dost, je otvírák. Zpravodajství z dalších setkání konference Levicové jednoty v Praze. Vládní záměry jsou nefunkční, nesystémové a nekompetentní. To je zase materiál z akce Českomoravské konfederace odborových svazů. Je vidět, že občanská společnost se probouzí, tak, je jaro, tak, po zimním spánku je třeba vyrazit zdoupat. Ano. Na titulce dále informace o tom, že začaly státní maturity. A jedna ze zahraničních, Gbagbo obklíčen ve svém sídle. I to se stává. I to se stává uvnitř zpravodajství nebo zpráva o tom, jak hospodařily jednotlivé politické strany parlamentní v uplynulém roce. Moc dobře ne. Člověče, některé z nich dokonce s vysokým ziskem, což mi překvapilo. Výjimečně, tak. Ale to povíme v dalším, která ano, to byla. Dále, že Věci veřejné chtějí daňový bonus místo stravenek, rozhovor s tímto usmívajícím mužem Alešem Hušákem, veřejnoprávní charakter Sasky musí být zachován. Dále informace o tom, jak probíhalo čtvrteční, skoro až páteční sezení zastupitelstva v Liberci, kde se to teda přetahovalo a ještě se to teda nedotáhlo. Jsou tam dozvuky na Facebooku stále, tak, tam tak. Kvasí, kypí. Vladimír Dryml, co by poradce v Mladé Boleslavi v nemocnici, tak dal, tady píše mi, že primáři dostali nůž na krk, spíš asi teda v jeho případě skalpel. Asi skalpel, že? On je malý, ale ostrý ten skalpel. Takže kvůli tomu, jestli nebudou šetřit, takže budou muset jít do konkurzu. Z ekonomiky, jak si USA zavazují Evropu financemi, tučné zisky, které doma nezůstanou, to je o českých bankách. Na stránce kultury, kdo si počká, ten se dočká, zpravodajství s předávání cen Thálie. Na zahraničních dvou stránkách jednání v Londýně, postup Kadáfího Silčeli, situace v Libii. A dále i další tři články vlastně o té revoluci, nebo arabské nebo muslimské revoluci v Sýrii, v Egyptě a v Jemenu. Na pomalce Mossad unesl Palestince z ukrajinského vlaku, to už pomalu připomíná období před nějakými 50 lety, když Mossad unášel ze zahraničí některé nacistické pohlaváry. A příloha víkendová bonus pro vás. Takže pojďme pomaly. Pojďme na to. Takže vidíme všichni a slyšíme, že víkendové halonoviny jsou nabité. Tentokrát skutečně je tam hodně materiálu, hodně argumentů k tomu, jak vládne současná česká vláda. Tady zaujalo je třeba říci dost. Upozorňuji, tady to všichni vidí na našem monitoru, že je to malými písmeny a bez teček. Aby nedošlo k nějaké mýlce. Tak. Na té konferenci Levicové jednoty, kde se setkali představitelé levicových stran, několika KSČM, ČSSD, strany demokratické levice, demokratické strany zelených, dále občanských iniciativ jako Českého sociálního fóra, a dalších, čili tam i odborů, čili tam se hovořilo velice otevřeně, jaká je situace. Takže, když to vezmu stručně, padla tam také informace, že vznikla nová petice a to žádají petice žádající poslaneckou sněmovnu, aby vyslovila nedůvěru vládě Petra Nečase. Vojtěch Filip, předseda UKSČM, to zdůvodnil tím, že vlastně podle průzkumu veřejného mínění téměř 70% občanů nevěří, že tato vláda to myslí s deklarovaným bojem proti korupci vážně. Její představitelé naprosto nestoudně uplatňují sami pro sebe zásadu prezumpce neviny, která však v normálních demokraciích platí pouze pro občany, nikoli pro politiky. Vládní koalice není schopna společně udělat nic, než si vyslovit důvěru, konstatoval Filip.
nebude teda proto ta petice plácnutím do vody. Z těch ekonomických záležitostí, které tam zazněly, tak vlastně ten hlavní referát měl Jaroslav Ungerman, jeden z ekonomických odborníků ČMKOS. Známý to odborník i z našich stránek, i z rozhovorů, a konec konců i z té nešťastné veřejnoprávní televize, kde se občas myhne. Tentokrát skutečně jako odborářští ekonomé jako excelovali na kolejích Jaroslav Ungerman a jeho kolega Fassmann zase právě na té druhé akci odborářské přímo. Takže Jaroslav Ungerman odmítl názory některých ekonomů, že globální ekonomika a Evropa jsou z krize venku. Podle něho Evropa a Spojené státy americké naopak jsou na prahu obří krize dluhové. Hrozí sbíračení obrovského množství lidí. Dluhová krize je rozbuškou pro budoucnost Evropy. Podle Ungermana je Západ též v krizi myšlenkové a duchovní. Všude kolem nás vidíme ztrátu zdravého rozumu. Tady nic není zatím ještě okolo. Jsme dobrý ještě. Tady je ostrůvek svobody, která přichází vždy, když se velké říše ocitají před kolapsem. Nám dnes zatemňuje rozum tlak finančního kapitálu. Upozornil, že finanční kapitál nesmí diktovat materiální výrobě, ale toto poučení politici odmítají přijmout. Ohledně české ekonomiky řekl, že zvedá se jen část ekonomiky, a to průmyslová výroba navázaná na ekonomiku německou. A ještě na závěr, zahraniční firmy u nás působící stahují sofistikovanější výroby do svých mateřských zemí a ponechávají zde pouze výroby jednoduché. To je také důvod, proč se nedaří zvýšit efektivitu práce. Čili to je z těch názorů Jaroslava Ungermana. Někdejší ministr zdravotnictví Ivan David z ČSSD. Nejsem si jist, že se můžeme držet hesla, že každá akce je dobrá. Naopak ty neúspěšné akce jsou kontraproduktivní. Jediná organizace, která je dnes schopna úspěšnou akci zorganizovat, jsou odbory. Podle něho přijde ale čas na velkou akci až na podzim. Zatím nechme v lidech městnat frustraci z této vlády. Milan to kraj už mám směstnanou docela dost. Ale nejenom z této vlády tedy. Tak. No, někdy je to potom jako takové to předržené těhotenství, že jo, jak říkají ty analytici, a to je potom špatně, protože ta frustrace se směsná, ale až na tu míru, že potom to může skončit nějakým zkratkovitým jednáním, nějakým výbuchem, že jo. To by si čeče neprasknul z toho. No uvidíme, to, ale to ty mladí, ty starší, ty už jako... Ty už jsou zvyklí na frustrace. Jsou zvyklí na frustrace z vlády. Předseda Sdružení nájemníků Milan Taraba připomněl, že od října loňského roku u nás vzrostl počet lidí ohrožených chudobou o 6%. Mirek Prokeš právě připomněl, nebo teda se domnívá, že do společné platformy odborů a občanských iniciativ, jež má spojenectví práce a solidarity být, bude v českých podmínkách velmi obtížné zapojit ekologické a lidskoprávní organizace. Naopak předseda strany demokratického socialismu Milan Neubert zdůraznil, že právě proto musí být organizace platformy netradiční a nehierarchická. Takže tolik z kolejí. A teď ještě teda dejme prostor těm vládním záměrům, které jsou nefunkční, nesystémové a nekompetentní, což je článek těsně pod tím otvírákem. Druhý otvírák, odbornou terminologií. Ano, a tam to válcovali teda odboráři, neboť rozběhli akci Otevřte oči. Takže ne, zavřete oči, odcházím. Otevřte oči, a přichází. Co tak, si? Tak. Takže Jaroslav Zavadil jako předseda ČMKOS upozorní, že vládní daňová reforma neřeší zásadní problém, to je nerovnost prostředí mezi platbami a daňovým zatížením a zdravotním a sociálním pojištěním. Prohlubuje se nerovnost mezi OSVČ a zaměstnanci, hlavně poklesem daňové kvóty se způsobí to, že se deficit veřejných financí prohloubí o dalších 80 miliard korun. A Martin Fassmann, ten upozornil, že dochází k destrukci veřejných financí. To snížení daní směřuje ve prospěch zaměstnavatelů a OSVČ, a to v řádu několika desítek miliard korun. Tyto dvě skupiny občanů nebudou těmi, které by nesly na svých bedrech náklady transformace daňové soustavy.
Podle Fassmana je šokující, že u OSVČ dojde k dalšímu snížení jejich daňového zatížení, a to o 360 Kč měsíčně. Domnívá se, že vlastně vládní strany tlačí zaměstnance a zaměstnavatele, aby vlastně zaměstnance dotlačili do švart systému, aby spíš teda místo zaměstnanců měli takzvané živnostníky, nebo teda osoby samostatně výdělečně činné, ale podstata takovéhoto osobiče vůbec není jako živnostník, ale skutečně je to zaměstnanec, je svázán zcela těsně se zaměstnavatelem. Podle Fassmana to tedy povede k další degradaci zaměstnanců. Upozornil, že vláda de facto vyzývá k tomu, aby se zaměstnanci přejeli na OSVČ. Na tomto přechodu vydělá při průměrné mzdě zaměstnavatel 8 000 Kč měsíčně, zaměstnanec něco přes 3 000 Kč a veřejné rozpočty za stejné období prodělají přes 11 000 Kč. Takže pokud by 1% zaměstnanců přešlo na OSVČ, výpadek ve veřejných rozpočtech by činil 5 miliard Kč. Tato vláda se nemůže nazývat vládou rozpočtové odpovědnosti, zdůraznil Fassmann. Čili skutečně cílevědomě jsou snižovány příjmy státu a pak se bude plakat nad tím, jaký je zase schodek státního rozpočtu. To, co připravuje vláda, je naprosto nesystémové, nefunkční, nekompetentní, prohlásila Dagmar Žitníková, předsedkyně odborového svazu zdravotnictví a sociální péče České republiky. Také Josef Středula, předseda OSKOVO, jezdil po republice a zjišťoval názory občanů. Takže si myslí, občané hovoří o naprostém amatérismu vlády, o naprosté beznaději občanů, kteří nevědí, co se bude dít, až vstoupí reformy v platnost. Upozornil také na některé další nápady členů vlády, například ministra práce a sociálních věcí Jaromíra Drábka, na zrušení povinného úrazového pojištění, které platí zaměstnavatele. To se dostáváme do situace nějakého Bangladeše, Pakistánu a bůh ví jakých států. A to s tím kamenem ksichtem Jaromíra Drábka. Je to tak? Tak oni, jak si občané si myslí, že to je amatérismus, ale to není amatérismus. On je to velice profesionální, v pravém slova smyslu, jak si zaplacená práce. To není jako amatér, že by to dělali z lásky k věci, že amatér je milovník v francouzském převu. To ne, to jde skutečně o ty peníze. Peníze v první řadě a myslím, že to teda jako pánové Drábek a spol ukazují. Když jsem dneska četl nějaký materiál ohledně toho, jak zkrátka přijdou nevědomí kvůli tomu, jak jim bude zkrácený, jak jim budou zkráceny dotace na vodící psy, to je tragédie. To je naprosto úplně neslýchaný, co Drábek a spol s lidí chce udělat. Naprosto nelidský, nehumánní. To se nedá s ničím. To je skutečně takový sociální nebo ekonomický fašismus, co jinak nedá nazvat. Je přezíravost a opovržení vlastně lidmi, kteří jsou odkázáni na solidaritu ostatních. Je to tak, ale pamatujeme, když se rozbíhal tento systém pod takovým tím krycím názvem tržní hospodářství, se říkalo tak plaše, že? Tak se tvrdilo, že právě to dá šanci, aby generovaly se ty zdroje, aby ten systém byl efektivní, aby ty zdroje se vytvářely a že to bude pro ty právě, pro ty handicapované, právě pro ty, kteří jsou jaksi znevýhodněni proti nám ostatním, že pro ně to bude právě dobré, že jo? Že ten systém bude natolik efektivní, že proti tomu ten předešlý prostě bude naprosto zavrženíhodný, naprosto asociální. A čas uponou trhl, 20letka utekla jakoby nic. To, co se dalo rozebrat, bylo rozebráno. To, co nebylo, tak se chystá k závěrečnému rozebrání, o tom se budeme ještě povídat. A nakonec se ukazuje, že kdo na to doplatí, tak jsou právě ti zaměstnanci, právě ti handicapovaní, znevýhodnění. A kdo na tom vydělá, tak jsou ti, kteří jaksi se již dnes mají dobře. Mluvím to ještě lépe. Protože jestliže teda ten vodící pes stojí, já nevím, 200 tisíc jeho výcvik a dalších 50 tisíc jeho výživa na 5 let, protože asi pak jde do důchodu a on jim vlastně
je připraví ty nevědomí o 90 tisíc. Ten nevědomý, já nevím, jak si je má vydělat. Kolik nevědomých pracuje nebo může pracovat a pracovat tak, aby si vydělal za 5 let navíc nad to, co momentálně potřebuje 90 tisíc. To je naprostá nestoudnost. Takhle se nechovají zvířata. Ne, zvířata tak ne. Se chovají jedině lidi. Tak jedině jako, lidi, jako no. Se chová drábek, tak se chovají jedině lidi. To je neskutečné. Někteří politici, no. Řekněme, ty parametry lidství postupně, oni v podstatě cestou na vrchol, jak si ztrácejí, odhazují jako přebytečnou zátěž, která jim brání, potom stanou na tom vrcholu, že jo? Takže oni se toho zbaví, těch různých, jako se pionýr nebo scout zbavuje toho šátku v dětství, že jo? Tak oni odhazují tyto přebytečné skrupule a zřejmě mají pocit, že se jim to vyplácí a vyplatí. Z takové výšky se potom tvrdé dopady, ale... Třeba spolíhají na to, že jim někdo pomůže. Spadnou do měkkýho, no. No hele, ty tady máš dneska velký materiál, rozhovor s předsedou představenstva Sazky Alešem Hušánkem. Veřejnoprávní charakter Sazky musí být zachován. Tak no, vyprávěj přeháněj. Tak v podstatě se nedá ani přehánět, protože všichni viděli včera u Jilkové Aleše Hušáka, jak tam exceloval. Spousty serverů to hodnotí, mediální analytici skutečně dávají za pravdu, že lepší, mediálně zdatnější manažer není asi zatím v České republice a proto pro novináře, pro podle mě jakéhokoliv, z kteréhokoliv kouta, ono už těch novinářů moc není, těch listů nám jaksi ubylo, že? A ubývá. Ale pro každého takového novináře je to jeden z životních zážitků, si myslím, pohovořit si prostě s takhle zdatným člověkem. A byl to zážitek i pro mě, přiznám se, jako je to vidět na tom rozhovoru, trošku jsem podlehl tomu fluidu, omlouvám se, ale zase jsme se dozvěděli informace, které nejsou tak frekventované, v podstatě v tom jiném tisku, že ta historie, on něco naznačil už senátor Drimo v tom předchozím rozhovoru, který jsme věnovali Sazce, že tam to není tak jednoznačné, jak se nám snaží státní představitelé vtloukat do hlavy. A když si to dáme do kontextu s tím, jak se vlastně chovají těm nevidomým, jak jsme o tom tady debatovali, těm handicapovaným, tak najednou je tak velice divné, že se tak velice starají o ty příslovačné kluky v trenýrkách, kteří jsou financováni. Jako většina z nás jsme byli, teda většina z nás mužů, děvčata samozřejmě ne, ale většina z nás jsme byli kluci v trenýrkách a zkoušeli jsme nějaký ty sporty a podobně. A je pravda, že už v tehdejší době Sazka Sportka, která má 56 let historii, tak prostě dotovala ty věci. Bylo to tak vymyšlené, že ty dotace z toho hazardu, protože ten hazard vždycky je to ta, znovu to říkám, daň z hlouposti a každý stát si to prostě ohlídá. No to bude, dřív to bylo regulováno, že takže vlastně se tam nedalo, jako že by se člověk zrujnoval, nedalo se tam prohrát zase všechno, jo. A ty výtěžky z toho střely právě těm klukům v trenýrkách. A nyní se ukazuje, že vlastně, já v tom rozhodu to není, ale já si dovolím takovou hypotézu tady formulovat, že vlastně Aleš Hušák a jeho tým se stali obětí svého úspěchu. Protože oni natolik zvýšili obrat té firmy, natolik zvýšili zisky, že těm finančním dravcům, těm žralokům, to stálo za pozornost. Ta firma. A proč, jak si řekli, proč by měli dostávat ty peníze kluci v trenýrkách, když je můžou dostávat kluci v sakách, třeba od Bose. A to jsou bývalí kluci v trenýrkách, oni si zvykli, víš, a teď jenom teda furt si myslí, že teda ta Sazka pro ně bude do jiná kráva. Oni si, přesně jak to říká, někteří si prostě uvědomí tu svoji dospělost, tu svoji zodpovědnost za ty další generace a někteří dostávají stále jaksi těmi kluky, kteří si... Dětinové a myslí si, že tady ten svět je pro mě. A najednou viděli pěkné, chutné sousto, a tak se do něj pokusil zahřít. Takže Kalousek je zdrobnělina. Drábek je zdrobnělina. Ano, jsou to takový kluci. Ale je pravda, že nemáme Nečáska. Nečásek Topolánek není. Je taky zdrobnělina. Tak to jsou ty kluci bez trenýrek. A teďkom je tedy pravda a nepopiratelná skutečnost, že asi by se nikdo nerval o firmu, která by byla na tom špatně. Třeba jak se říká lidově na huntě. Hunt to je ten kozík v
těch dolech a tam už se prostě vyváží, prostě, jo, takže kdo je na huntě, toho už vezou. A tady ta firma prostě je, řekněme, v hledáčku těch různých skupin. No a Aleš Hušák, který zřejmě jako také byl vychován v ČSTV, také běhal někde po hřišti a dělal potom funkcionáře v ČSTV jeden čas, tak zřejmě bere jako svou takovou manažerskou povinnost, svou manažerskou čest, což bohužel dnes již mnoho českých manažerů nemá tyto pojmy zakódované ve svém etickém kódu, tak to bude tak, že chce uhájit pro toho akcionáře co nejvíc z toho, co bude proti těm dravcům ubránit. Mohl by uhájit, říká vlastně v podstatě před měsícem ještě skoro všechno, protože byly už připravené smlouvy úvěru, vyplatil by ty věřitele nové a firma by fungovala v podstatě dál i přes ty potíže se Saská arénou, kde zase vlastně vláda, ministři cukli s tím, že ve světě všude takovéhle velké stavby buď garantuje, nebo dotuje, nebo po výstavbě se dotuje sedadlo nějakou částkou stát, prostě veřejnost, protože mistrovství světa je asi v zájmu propagace republiky a podobně. Tady na to nedostali nic, udělali takové trošku furianské gesto, dá se říct, že možná přestřelili malinko, nechci šáhat nikomu do svědomí, ale byla by ostuda. A oni jako sportovci nechtěli tu ostudu, takže řekli, dobře, postavíme to. To byla jedna věc. To by ustáli, ale Žušák tam říká, pak se stala ale naprosto zvláštní věc. Ty banky, které ty úvěry dali na tu stavbu prostředkovaně při Sasku, protože Saská arena patří společnosti Zelený ostrov, kde jsou právě akcionáři svazy plus 0,0% má Saska, ale garantuje ty peníze. Takže ty banky, které vlastně věděly, do čeho jdou, a ty úvěráři zřejmě také museli počítat. To není odpovědnost jako jednoho, dvou lidí. To je už potom určitý kolektiv v každé té bance. Že? No, a ten kolektiv prostě řekl, ano, ty prostředky se nám vrátí, dobře, zafinancujeme to. Prostředky se vracely. A jednak úvěry, jednak jsou ty bondy neboli dluhopisy, aby jsme mluvili česky, takže i ty dluhopisy byly spláceny, on říká, že tam nebylo nic po lhůtě splatnosti, dá se to všechno ověřit. A najednou ty bankéři udělali nepochopitelný krok z hlediska jakoby komerčního, on říká nepochopitelný, protože ty pohledávky prodali. A prodali je třeba i za 50% té hodnoty. Určitým tím finančním skupinám. I když tam byly nabídky na 60-70%, ale z nějakých důvodů ta skupina nedostala tu pohledávku, dostala ji zrovna tato. Takže tam už se dá mluvit trošku o propojení politiky s tím, tak banky a politika, oni se tam to, že většinou měnějí, udělá dobrou službu bankám, třeba nechceme mluvit o jednom nemenovaném sociálně demokratickém ministru financí, že, který udělal službu asi zhruba za 100 miliard bankovnímu sektoru a pak se stal čistě náhodou ředitelem české pobočky jedné nejmenované rakouské banky. Takže oni se nějak jaksi, dá se o tom spekulovat, to bude věc soudu, říká Žušák jako právník, jak to posoudí soud, proč prodávali podle něj nevýhodně ty pohledávky. A potom ty finanční skupiny se vrhly na tu Sasku, chtěli okamžitě ty peníze, ale oni je vlastně v podstatě nechtěli, jak nám říkají pořád, že by chtěli. Takže ale Žušák nabízel, pošlete nám čísla účtu, my tady dostaneme peníze, pošleme vám a naschledanou, pánové. A oni na první, na druhou výzvu ani nereagovali, nechtěli čísla účtu dát. Až na třetí výzvu potom dali, no a když už to vypadalo, že ty peníze se tam odešlou, tak zasáhl právě takový trojský kůň, v tom vždycky se někdo najde v každém kolektivu, který pochopí. A ten vlastně zablokoval přijetí toho úvěru, tím pádem těch 2,5 miliardy, které stačily na, jednak na vyplacení těch věřitelů, jednak na další fungování firmy, tak byly zablokovány a nezbylo nic jiného, než poslat sám v souladu s místopředsedou představenstva tu firmu do insolvence. Plakal u toho, viděli jsme to v televizi, ukázal Aleš Hušák i svou lidskou tvář. Tak když člověk někde 15 let pracuje a vydělal si slušné peníze. Ono je vždycky zajímavé, že máme dva druhy bohatých lidí. Máme v té republice takové ty boháče, které prostě dáváme jako vzor,
které opěvujeme. No. Říkáme, vidíte, i vy můžete být bohatý, když se budete snažit, že? Nezáviďte jim, to je ta česká malost. A pak najednou zase máme takové boháče, kteří si třeba koupí nějaké luxusnější auto, pak na něj střílejí třeba i nějaké mafiánské skupiny a tam se ukazují, vidíte, ale on z toho měl ty peníze. Takže to je ta druhá skupina boháčů, kteří jsou jaksi na indexu, takže neměří se ani těm boháčům stejným metrem, zřejmě musí být v té správné partě ten člověk. No a pokud on tedy, Aleš Hušák, se stal obětí úspěchu, že vygeneroval takové velké peníze, z toho dal hodně peněz na tu arénu, hodně peněz na to ČSTV, což těm finančním skupinám jako připadalo jako plýtvání klukům v trenýrkách, když to může jít klukům v sakách, tak si řekli, uděláme tomu dost, konec a tady to máme, třeba říct si dost, oni si to řekli také, teď jde o to, kdo právě zvítězí a uvidíme, jak to bude probíhat. V každém případě pro novináře je to zajímavé téma, je o čem psát, ale Aleš Hušák v závěru naznačuje, nebo přímo říká otevřeně, že jak si možná, že se tomu dává až zbytečně velká publicita, protože se tím zakrývají další mnohem závažnější témata, jako je právě penzijní reforma, zvyšování DPH a další problémy, které spíš by měly tu společnost zajímat, jenomže ta média samozřejmě také žijí jaksi z inzerce a ty inzeráty dávají obchodní ředitelé těch koncernů. Obchodní ředitelé nepatří většinou těm chudším lidem, takže mají asi zájem na tom, aby se hovořilo třeba o trošku jiných kauzách, aby se ukázalo prstem na toho škůdce a nevidělo se, jaký tohleto je v podstatě hra miliard. Jo. To nejsou zase pro občana, jsou to velké, pro nás taky, pro novináře, ale z makroekonomického hlediska to nejsou zase tak obrovské sumy. A v té penzijní reformě tam půjde, jak říká Jarda Gungo, tam půjde o biliony korun na dlouhá léta. A proti tomu privatizace byla pouhá kapesní krádež a vytunelování Sazky těmi finančními skupinami, nebo převzetí, ne, beru zpět, převzetí Sazky uvažované, tam taky půjde o 2 miliardy ročně. Je to zajímavý peníz, ale skutečně tady bude pro občany o stovky miliard až biliony na dlouhá léta. Takže proč jak si nevytřít lidem zrak nějakou takovou kauzou? No. Tak, tak. No dobře, pojďme na další. KSČM vykázala zisk téměř 15 milionů, čili strany politické musely do konce března odevzdat své finanční zprávy za loňský rok. A z nich plyne KSČM měla příjmy 210 milionů a 15 milionů tedy jí zůstalo. Největšími sponzory Vojtěch Filip, Vladimír Remek, Pavel Kováčik. Takže vidět, že strana hospodařit umí, že zároveň tak i ti lidé, kterým ta strana jaksi pomohla k určitému vzestupu, tak jí to vracejí částečně. Tak na rozdíl od jiných stran, KSČM nemá žádnou půjčku, konstatovalo některé strany mají až 100 milionové všelaké, že? No. Miloslava Vostrá, místopředsedkyně UV. ČSSD výdaje na volby 270 milionů, loni si vzala obří úvěr ve výši 325 milionů, příjmy ČSSD loni činili 718 milionů, výdaje 460 milionů. Topka dostala napříjmy od státu 120 milionů a přitom dala za volby 107 milionů, výdaje asi 144 milionů celkem. 8 milionů třeba jí dal ovšem Zdeněk Bakala. Sociální demokraté dostali jako největší sponzor 6,4 milionů od Tomáše Melicha a tak dále. Takže to je trochu k financování politických stran. Je to zajímavý problém. Financování politických stran je otázka, které se bude třeba věnovat podrobně, protože logicky, proč ten podnikatel dává takové docela zajímavé peníze, že? To 8 milionů je dost. No, jako jsou názory, že by třeba měly být financovány ty politické strany jenom z veřejných zdrojů, že by neměly dostávat, protože pak to není soutěž myšlenek.
ideí, programů, pak je to přetlačovaná sponzorů, peněz, nákupu prostoru v médiích a podobně, a pak už se z toho vytrácí jaksi ta politika, diskuze, a je to prostě jenom o tom, kdo dá víc. Kupování si vlivu. Primátor nevyloučil rezignaci v Liberci. Jan Korytář ze seskupení Změna pro Liberci.